Přátelé, je to tady, spouštíme nový kanál, a to AliTipka, takže koukáte se na AliTipka a na tom kanále budeme rozbalovat, zkoušet a opět rozbalovat. Máme tady 4 věci, jo, všechno jsem to objednal na AliExpressu, v popisu videa budou odkazy, jo, kliknete, můžete objednávat příslušenství pro náš robotický vysavač. Tadyhle jsem objednal nějakou si čističku na brýle. Tadyhle jsem objednal dioptrické brýle na dálku z čínské optiky. Úplně nakonec si necháme tohle. Mělo to být něco ve stylu stavebnice Lega. Není to žádný jakoby přesná napodobenina. Stálo to 39 korun. Jsem na to zvědavý. To si rozbalíme nakonec, složíme si to, ukážeme si to, jestli to pasuje, jestli chybí dílky, jak to funguje a tak dále a tak dále. To je takové začínající studio, toho si nevšimejte, to je taková pokladnička, tadyhle. Mám tady představil nějaký setup, počítač, za mnou okno, jste všichni poznali, že? Takže lidičky, začneme tímhle s tím. Tohle je, prosím vás, měla by to být jakási prostě sonická čistička na brejle, vypadá to asi nějak takhle. Je to taková vanička, je to teda nabíjecí, jo, v součástí byl USB-C kablík, maličkej. No říkám, takováhle vana, jo, měla by se do toho nalít voda, položíte, jo, pustíte, jo. Podle mě to jako s nějakým tím ultrasonickým čištěním nemá nic společného, jenom tady vevnitř prostě je nějaký si vibrační motorek, ale zkusíme si to, určitě si to zkusíme. Napustíme to vodou, zkusím do toho šoupnout moje brýle a jsem zvědav, jestli to vytáhne nějakou si špínu od někaď. Takže si to zapnem. Jo, nevím, jestli to dobře vidíte, asi jo, ale koukejte. Jako kraval to dělá řádný. No, ale už vidím první problém. Moje brýle do toho nevlezou. Jelikož mám palici tež. Tu ještě nějaký prostě jako zátka. No, takže prostě za mě to asi fungovat nebude. Jistě, já to jenom kraval. Takže jako nevidím vůbec žádný rozdíl, kromě toho, že jsem mokré. Tak prostě ta špína tam prostě všude zůstala. Ještě i tak. Jo, takže jako za mě je tohle teda pěkný poděl. Jo, nebrat. Tohle nebrat. Takže tohle to určitě odkazu pod videem nebude. Je to absolutní blbost, úplně nesmysl. Jo. Jdeme na další věc. Rozbalíme si tady tohle příslušenství, co jsem objednával. Je to na vysavač Roidme EV Plus, jo, takový, co máme i ze stanici, kde se nevysavač jede prostě vysypat, jo, sám se vyprázdní. Určitě tady bude fotečka, jo, a jdeme to otevřít. Takže takhle to přijde. Jdeme to kouknout. Takže ano, super, super. Jo. To se dává vlastně na ten čistící mechanismus. Jeden, druhý. K tomu 2 postranní kartáčky. Náhradní, takže takhle úplně super špica. Jo. 2 pytlíky do té dokovací stanice. Takže jo, to je super. Nový náhradní kartáč do vysavače. Filtr do nádoby přímo do vysavače, jo, kde se vysává bordel. Je to dvakrát. Takže přišlo všechno v pořádku, neponičené. Jo, přišlo všechno, co jsem objednával. Jo, a stálo to 370 korun. A tohle to je úplně dělo. Tohle jsou, jak jsem už říkal, tohle jsou nové dioptrické brýle.
co mám takového na dálku. Akorát, že jsou z čínské optiky. Wow, pecka. Cenovka 580 korun za brejle, klipy, polarizační klipy, různý prostě barevné proti slunci a takhle. Však uvidíte, jdeme se na to mrknout. Rozbalíme, já už jsem to teda otevřel, protože jsem se potřeboval podívat, takže je to takováhle optika. Takovéhle logo to mají. Jo, no takhle přijde, takováhle vizitka dojde. Je super. Valení teda mikroutěrka na brejle. Super, to se vždycky hodí. A teď pojďme si kouknout. Přímo hotové brejle celé. Wow. Wow, vypadají dobře. A to provedení je fakt kvalitní. Jsou jako docela těžký. Jo, jsou docela těžký teda. Není to žádný prostě lehký plast. A já mám -1, tak jsem si objednal -1. Takže uvidíme, jak v nich uvidím. A další věc, tady je pytlík. A v tom by se mělo skrývat právě těch 5 klipů. No, takže vidíte. 5. A to všechno za necelých 600 korun. Tadyhle nějaký prostě hnědej. Jo. No, ukažte, jak se na to nasazuje. Jo, super. Takže tady z druhé strany je uprostřed takový zobáček. Na krajích jsou magnety. Vememe, nasadíme na ty brejle a jo, drží. Drží to úplně péckošně. Wow, tak tenhle, ten je přímo napsaný, že je polarizační. Jo. Vypadá velmi dobře, vypadají ty brýle fakt velmi dobře. Ach, ty jsou zrcadlové. Tak tady to je zrcadlový klip. Taky. To je žlutý. Na cestování večer. Do auta. Takový ten namodralej. Takže super. Sundám moje brýle. Jinak teda podotýkám. Brýle za 6000 korun. Brýle za necelých 600 korun. Nasadím. Wow. Normálně vidím jako s těma svýma brýlema. Ukažte. Co říkáte? Dobrý, ne? Dobrý, ne? Takže hodíme si tam nějaký ten klip. Třeba ten zrcadlový. Ukažte. Jak to tam jde dobře. Ukažte, no, můžu trefit takhle. Takže dobrý, ne? Švíhák lázeňský. Tož dobrý, ne? Přímo do auta, jak ideální. Jo, tady ten polarizační. Na toho jsem zvědavý nejvíc. Jo, jak bude fungovat. Jo, ale fakt jako brejle, úplně bomba. Bomba, prostě. Fakt, jako koukněte. Koukněte, jako fakt opravdu. Za ty peníze luxus, jo. Jako ode dneška už prostě si neobjednávám brejle. Tady u nás, v optice. Já vyschl z kurku, tak jsem si skočil pro Pixona. Si hodíme jde tady na bok. Jak teda určitě si dejte pivčo. Jo, nebo si kouká někdo mladší, tak nějakou limču. Nebo něco, nějakou kofolku. A my jdeme čumnout dál, co tu máme. Vrhneme se společně na tady tohle. To jsem teda neobjednával přímo na AliExpressu, ale je to z Temu. A je to taková první zkouška Temu, kdy jsem nevěřil tomu, že něco přijde za 39 korun. Takže mi tohle to nabídli jako první objednávku za 39 korun. Takže tady pytlíček s pneumatikama, jo. Kola. A tady celý to Lego, nemá takhle jako. No Lego, není to Lego, je to prostě nějaká stavebnice. To dost teda. A mělo by to být něco takového. No, koukejte. Taky jako dobrý. Se teď pustím do stavění. Teda, kdo nevíte, máme ještě druhý kanál, kde se svou přítelkyní jezdíme prostě kamionem po Evropě. Takže kdo by chtěl, tak určitě nezapomeňte dát odběr.
Jmenujeme se Pacoši na cestách, jo. Odkaz bude přímo tady dole v popisku videa. Takže moc děkujeme, koukněte, uvidíte život v kamionu. Jo, jak to probíhá všechno. Jak se stravujeme, kde chodíme na záchody, sprchy, fabriky a takhle a takhle. Tady je prostě nějaký setrvačník. Jo, takhle. Jo, tak to je auto na natahování, jdeme se bude natahovat. Přátelé, takže blížím se do finále. Je to fakt úplně morda, jo. Máme půlnoc, dělám to už fakt asi 3 hodiny. Ale je tady. Jdeme dělat gumy. Sedíme kolesa. Jezdí to jezdí. Je to natahovací, je to fakt úplně jako, není to špatný, je to fakt jako dobrý. A tohle to bude konec. Doufám, že se vám zahajovací videjko líbilo. Jestli ano, tak nezapomeňte dát odběr dole. Děkuji moc. Děkuji za lajky, děkuji za komentáře a mějte se moc pěkně. Čaues.